Dobrý den. V této reportáži se zaměříme na studenty. Mnoho z nich totiž kvůli studium musí opustit své domovy a ubytovat se v domovech mládeže a na internátech. Jak to ale zvládají? Je internát vhodný pro jejich studium a život? Dělá internát něco navíc pro studenty? To se dnes pokusíme zodpovědět. Nyní se nacházíme v části Brno Komárov, kde funguje domov mládeže Klášterského. Pojďme zjistit, jaké jsou zde podmínky pro studenty středních škol. V domově mládeže na Klášterského 4 v Brně je kapacita 480 míst pro případné zájemce o ubytování. Kapacita je v podstatě naplněna. V současné době máme přes 400 studentů. Co se týká rozložení, tak dá se říct, že je to půl na půl, polovina chlapců, polovina dívek. K dispozici pro ubytované žáky jsou dva typy pokojů, třílůžkové a dvoulůžkové. S tím, že ty dvoulůžkové pokoje ještě disponují chladničkou a je tam přece jenom trošku více soukromí a možností pro využití ve volné čase, je tam více prostoru, většinou ty pokoje mají i balkon. Cena za třílůžkový pokoj je 1110 Kč za měsíc, ten dvoulůžkový je dražší, ten vychází na 1290 Kč. Co se týče soukromí na tomto intru, tak dle mého osobního názoru, jelikož bydlím na dvoulůžkovém pokoji a moje spolubydlící studuje úplně stejný obor, tak se můžeme spolu učit, můžeme si při tom studiu pomoci, ale soukromí máme naprosto dostačující. Ve dvou lidech na pokoji se mi učí velmi dobře, i když občas spolubydlící chce jít spát dříve než já a studovny jsou zavřené, takže se nemohu učit a musím vstávat brzy ráno. Co se týká práv a povinností, tak ty jsou zhrnuty do vnitřního řádu domova mládeže. Samozřejmě tady musíme dodržovat řád, jak chování, tak toho, kdy máme dojít na intr zpátky. Jedná se tedy o to, že máme nějakou určitou vycházku, to je pokud jsme nezletili do 7 hodin do večera, do 19.00. Pokud chceme být venku do 21 hodin večer, tak stačí, aby nám náš vychovatel napsal vycházkovku. Tento vycházkový řád mě moc nevyhovuje z toho důvodu, že když chci být venku díl jak do 9 hodin, třeba chodím do divadla, tak rodič vždycky musí volat vychovateli, což je na jednu stranu jako logické, ale trošku to toho člověka obtěžuje a rodič má svých povinností doma dost, než aby vyvolával furt někam do Brna na internát. Nyní se zaměříme na stravu studentů. Jsou studenti spokojeni s jejich jídelníčkem? Studenti mají k dispozici možnost využít i stravovací zařízení. Dováží se sem strava z učiliště Čichnova a je možnost zakoupit jak snídaně, tak večeře. Cena za snídaně je 31 korun a večeře stojí rovněž 31 korun. Stravování na tomhle internátu mi moc nevyhovuje z toho důvodu, že cena 31 korun mi přijde celkem nepřiměřená k porcím a ke kvalitě jídla. Z toho důvodu si raději zajdu do obchodu a vařím si své vlastní. Stravování máme zajištěno. Co ale studenti dělají, když se zrovna neučí? Nabízí domov nějaké volnočasové aktivity? A jaký je jejich výběr? Na domově na mládeže nabízíme celou škálu volnočasových aktivit. Využíváme zde spoustu volnočasových aktivit, od posilovny přes keramický kroužek až po dramatický ateliér. Asi nejoblíbenější je právě ta posilovna, kam můžeme chodit kdykoliv během dne. Pokud je počasí, tak vlastně studenti rádi chodí si zahrát i na přilehlá sportoviště fotbal. Mohou si jít zaběhat kondičně. Prostory malé tělocvičny jsou vhodné i pro aerobik a kondiční cvičení. Máme tady, což je celkem výhoda, i keramickou dílnu. Je možné se vlastně věnovat výtvarným aktivitám a žáci mohou tak rozvíjet vlastně veškeré dovednosti. Co se týče připojení na internet, tak máme možnost využívat připojení Wi-Fi jak na pokoji, tak na studovnách. A pokud si potřebujete vytisknout nějaké studijní materiály, tak samozřejmě i taková možnost tady je. Stačí si pouze vypůjčit kábel k tiskárně a můžete si vytisknout všechno, co potřebujete. Přístup k internetu bohužel na pokoji moc nemáme, jelikož většinou je Wi-Fi síť přetížená a z toho důvodu se nemůžeme připojit. Posuďte sami, líbil by se vám život v domově mládeže?
Našli byste si dostatek soukromí a nějakou volnočasovou aktivitu, která by vás naplňovala? Loučí se s vámi David Petrželka.